Marcelo Pizarro. Tak máme pořádku, do
Košíček. Máme na nějaký šestý vteřině v kádi. Voda ze stroje. Jedenáctá. Rozdělovače máme na místě. Mašinka nám hoube trošku, ale proudy zaklepnutý. 21,60. Kluci, počkejte s tou vodou, ať to nám nevypavíte. Tam se nám rozklepaly bezlenky a... Tak ten kož byl opravdu luxusí. Díky zdržení. Pravý proudař bohužel nezapojil, ale bylo to rozběhnutý nádherně, ten koš byl ukázkovej na beč. Tady to bohužel vypadá, že kluci nenabrali vodu. A máme tady další nedokončený pokus. Říkala jsem to, Kaj Košík prostě nádherný. Tam byl problém na trojáku, který trošku... To je velká škoda. On se ještě statečně dotlačil ten troják.